historie firmy teďka je 11 let. Samozřejmě, že začal jsem hnedka po škole, po rybářském studium, vyvíjet návnady a nástrahy pro zahraniční firmy, ale co se týká firmy LK Bites, tak je na trhu 11 rokem. Zákazníci jsou zvyklí vlastně od naší firmy, že naší vlajkovou lodí je vývoj a výroba návnad a nástrah na kapry. Poslední 2 roky expandujeme téměř do celého světa s produkty LK Bites a vyvíjíme vlastně i jiné věci, než jsou návnady a nástrahy. Snažíme se rybářům dát vlastně celý ten komplex těch kaprařských produktů, jako jsou návaztové materiály, huklinky, háčky, olova, pruty. Přijdeme příští rok s novou řadou deštníků, bivaků a co je teďka vlastně vůbec světovou novinkou, je krmící raketa Crash Ball, která je vlastně inovativní v mnoha věcech. To je vlastně těsnost té rakety, způsob dodávání vlastně návady a nástrahy do vody, že můžete použít tekutinu, vlastně jakoukoliv jinou nástrahu, kterou vy potřebujete namladit do jakýkoliv vzdálenosti. Takže ta univerzální raketa teďka zažívá velký hit po celém světě. Tak já vlastně lovím nejradši tam, kde najdu kus přírody, kus zajímavých věcí, zajímavé lokality, zajímavé ryby. Takže já rád cestuju, kaprařinu beru jako za komplex své zábavy, sportu, koníčka, vlastně už i zaměstnání, takže jezdím po celém světě, rád poznávám i nový lidi, takže to není jenom o rybách. Ale co jsem si poslední dobou nejvíc zamiloval, je řeka Dunaj, kde jsem vlastně byl třeba 14 dní, 3 týdny sám úplně na jednom místě bez jediného sousedního rybáře, takže pokud teďka můžu říct, co jsem si nejvíc zamiloval, tak je to určitě řeka Dunaj, kde je ta příroda vlastně ještě nepoškozená a krásná. Tak pokud bych měl porovnat rozvoj kaprařiny v Česku, v Polsku, tak v Čechách samozřejmě ta kaprařina podle mého vznikla trochu dříve, takže tam se to takový stabilizovaný a ten rok vlastně nepřicházejí tolik moc novinek a tak dále, ale v Polsku ten rozmach je za posledních, jak jsem říkal už dříve, za posledních 5 let enormní a jsem mile překvapený, jaký trh tady vlastně je. Tak produkty LK Bites vlastně mají svoji historii, jsou vyvíjeny spoustu let, snažíme se to řešit s odborníky. Já sám jsem studoval vlastně na rybářské škole trávení a biologii vlastně kapra do nejmenších detailů, takže já se snažím nabídnout rybářům maximum mých znalostí a samozřejmě i zkušeností. A vlastně i díky svým partnerům po celém světě dokáží vlastně vytvořit návnadu a nástrahu, která je odlišná od jiných vlastně výrobců na rybářském trhu. Teďka třeba máme novinku World Record Carp Corn, což je návnada a nástraha, která chytila světový rekord v loňském roce. Kapra o váze více jak 47 kg. Není podstatná ani tak váha toho kapra, ale o to, že jsme vlastně z obyčejné kukuřice vytvořili nástrahu, která je téměř pro kapra braná za přirozenou potravu, ať si to málo kdo uvědomuje. Která voda vlastně na světě nepozná vlastně kukuřici. Já takovou neznám, takže kapři přijímají tuto návnadu s velkým nadšením a my jsme dokázali vyrobit vlastně extrakty a esenciální oleje z této kukuřice a vyrobili z toho boilies a to zažívá obrovský boom za poslední rok.